Tady je úterní odpolední vysílání Hej Rádia, tak o pár minut později, ale přece 6 minut po 15:30, tady teď živě se mnou na telefonu Michal Kluch, to je zpěvák, frontman kapely Queenie. Hezký odpoledne, Michale, zdravím tě. Kam zdravíme? Kam zdravíme? Ahoj Tomáši, zdravím všechny posluchače a zdravíme do srdce Prahy v podstatě. Jinak včera vystoupení v Loktě, já tam byl, užili jste si to, mimochodem, kuším, že jste přijeli. Ježišmarja, jestli jsi tam byl, to mám radost, bylo to skvělý, opravdu to byl perfektní počasí, vyšlo, mohlo by o stupeň, o dva tepleji, ale bylo to skvělý, moc nás to bavilo. Jo, viděl jsem, každopádně trošku překvapení, kdo budete někdy na koncertu Queenie odcházet po prvním přídavku, neodcházejte, může se stát, že se bude přidávat víckrát, to se včera v Lokti právě stalo, tak to bylo, každopádně Michal Kluch z kapely Queenie teď ve vysílání, to je frontman kapely, která mimochodem, jak už tady bylo třeba v minulém týdnu řečeno, hrála na oslavách Alžběty II., což o tom to tady dneska nebude. Já jsem chtěl, Michale, s tebou probrat pár věcí, které se teď týkají aktuální činnosti kapely Queenie. Mimochodem, vy jste pouhý 2 týdny po skončení letní Universum Tour, vy jste měli odehrát ještě jednu velkou slávu, a to v O2 Areně v Praze. Včera si o tom mluvil, že jsou dokonce vyprodaný 2 termíny. Tohle to celé se točí kolem narození Freddieho Mercuryho. Určitě rádi ještě připomeneme termíny. Jak se budou lišit vůbec, nebo jak se bude lišit ta show v O2 Areně oproti tomu, co jedete teď po českých městech? To narození nebo narozeniny Freddieho jsou čistě náhoda datumová, protože ty koncepty se původně měly uskutečnit už minulý rok 15. 16. května kvůli té současné situaci, to už bylo podruhé přeloženo, nemáme z toho radost a vlastně ani teď nevíme, jak to bude, a myslíme si, že někdy na přelomu srpna by se to mělo rozlousknout. Máme nějaké informace ze zákulisí, že by se snad mělo rozvolňovat, ale když si teda přečtu dneska zprávy, tak ten pocit nemám. Ale každopádně jsme optimisté, uvidíme, máme ještě čas. A čím se ty koncerty budou lišit, to se nedá vůbec srovnat. Ty koncerty my od začátku koncipujeme jako velký show áčkových hvězd, který k nám jezdí do O2 Areny. Troufám si tvrdit, že takovouhle show tady žádná česká kapela před námi neudělala, ale nemyslím to teď úplně. Nebo nehoním si triko, je to čistě poplatné té muzice, jo. Prostě ty Queenie byly tak obrovský, že v O2 Areně se nedá zkrátka udělat nějaká jenom trošku větší stage, než byla včera v Lokti, takže my jsme na to najali ty největší špičky, který tady u nás v České republice máme v čele s Martinem Hruškou, naším předním stage designerem, a bude to fakt veliký, budeme lítat vzduchem a tedy akorát doufám, že se to dožijem, no. Vy máte za sebou několik zahraničních štací, několik turné. Jinak, co vás čeká jako první, až to bude jenom trošku možný v zahraničí, Michale? No, my teď na září máme naplánovanou Belgii, pak hned v říjnu odjíždíme do Austrálie, potom do Skandinávie, v listopadu budeme tady a v prosinci bychom měli zase někam odletět, ale upřímně, jako já vůbec nevím, co bude, jo. Takže teď do té Austrálie, tam jsme ještě nehráli, tak tam se hodně těšíme, ale jako bereme to zatím s rezervou, no, tak uvidíme. No, my teď dáme věc, která vlastně včera zazněla téměř jako poslední, tuším, že předposlední. Úplná klasika, Will Rock You, říkal jsem, dáme něco krátkého od Queenu. Dáme to, abychom si trošičku navnadili tou hudební slinu třeba na tu Prahu, která vás čeká v pátek 23. Okay. Za chvilku jsme zpátky, mrkneme na plány, který má kapela Queenie. Radio Hej, zůstaň s námi a bude ti hej. Radio Hej. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will. A big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it! We will rock you. Buddy, you're an old man, poor
you better put your bag into your place. Ladíš i v úterý odpoledne, Radio Hej, tady je mimochodem taky se mnou Michal Kluch, frontman kapely Queenie. Ještě jednou hezký odpoledne do Prahy, zdravím tě, ahoj. Já zdravím také tebe a všechny posluchače. Tak já jsem včera tam byl na tom v představení v Lokti, za náma se tam ptali dvě holky, prosím tě, dojdi se zeptat, jestli má ten knírek nalepený nebo ne, jak to je? A to je nejčastější otázka, a pak teda... A která se ptají ještě na naší orientaci, já nevím, jak to souvisí, možná s těma Queenama. No. Ale knírek je pravej, no. Knírek je pravej. Za těch 15 let, člověče, nevím, kolikrát už jsem na to odpověděl, ale je pravej. Fakt jo, já jsem slyšel totiž úplně pravej opak. Vidíš to, jak se tyhle ty informace, dezinformace šíří. No každopádně, prosím pěkně, holky, a vy všichni, kteří se ptáte, na knírek Michala Klucha z kapely Queenie je pravej. Máme to teď tady potvrzeno. No, potvrzeno budeme mít taky několik zásadních termínů. Vystoupení v Praze, to nás čeká v pátek, potom Liberec, od tomu se vrátíme. Kapela Queenie má mimochodem před sebou taky zajímavý zářijový termíny v O2 Areně. No, já jsem se chtěl spíš víceméně než na tyhle ty termíny a na tyhle ty všechny v uvozovkách trošku nejistý věci i zeptat na plány, který s kapelou teď přádáte. Máte vlastně ještě něco teď v merku pro posluchače, pro fanoušky, kromě těch vystoupení, které vy tady teď, nebo které jsme tady zmínili? Určitě ano. Právě proto, že ta budoucnost je taková v mlze, tak o to více se soustředíme na přítomnost. Ne, že by to současné léto bylo úplně jednoduché, ale jedeme naší Univerzum Tour. Pojmenovali jsme tu tour podle toho, podle krásného českého významu slova univerzum, což znamená veškerenstvo, prostě všichni jsme součástí všeho, tak prostě se mějme rádi a tedy, že jo. Ale každopádně, teď je před námi v pátek velký koncert na Křižíkově fontáně v Praze a potom doufám neméně velký koncert bude příští týden ve středu v Liberci před Home Credit Arenou. No a pak tam samozřejmě máme ještě další města, Plzeň, Boskovice, Mikulov, Ostrava, Český Budějovice, Ústí a tak podobně, čili na to se teď moc těšíme, ty koncerty šlapou, funguje to, nás to nesmírně baví a až skončíme poslední koncert, tak budeme řešit vlastně, jestli náhodou nevyjedeme někam třeba ven, jak už jsme si říkali, nebo něco, čili teď se soustředíme skutečně jenom na tu naši tour. Mm-hmm. Já se jenom k ty Univerzum, nebo Univerzum Tour, jak jsi říkal, ty krásně česky vrátím. Informace o tom, že jste tu letní tour protáhli do 31. srpna, tam odehráte, tuším, že poslední koncert v Ostravě. A jinak tohle to je jenom pro doplnění. No a my se ještě vraťme v rychlosti, prosím tě, zopakujme, jak je to s tou O2 arénou, kdy ty lidi můžou vás v O2 aréně v rámci ty velkolepý show vidět, jenom ty termíny, prosím, zopáknout. Trošku tě opravím, je to 21.8. ta Ostrava, takže pozor, bude se jednou dřív a O2 arena by měla být 3., 4. a 5. září. Aha, já to tady mám napsané jako 21. srpna, nevím, co jsem říkal, omlouvám se. Za každou 31. Ale jo, v pohodě. 21. srpna je poslední termín, ten ostravský. No, pojďme vlastně poskázat, poděkovat, zároveň třeba něco pozitivního vyslat směrem k fanouškům, jak vašim, tak našim, a tak trošku si něco přát, Michale, je to tvoje teď v éteru. Já děkuju na každém koncertě, dokonce spontánně jsem poklekl, protože to je opravdu nesmírně krásný, když přes ty různý koncerty, které se třeba nemohou uskutečnit letos, nebo se ruší pro komplikaci v souvislosti s tou současnou situací, tak je krásný, že na nás prostě diváci chodí a o to větší pro nás je to závazek, abychom dostali těch našich slibů, že to skutečně bude show a že si diváci odnesou nějakou hezkou emoci
a já bych vám všem přál, abychom těch hezkých emocí zažívali pokud možno co nejvíce, nejenom třeba na našich koncertech, ale úplně jako všude, kde nás jenom napadne, protože prostě když nám bude u srdíčka trošku líp, tak se tady budeme mít prostě všichni hezky. Já jenom doplním v rychlosti ty emoce včera, konkrétně 20. tedy 19. července v Lokti u té řeky, sršely opravdu proudem, stříkaly všude. Díky moc za to, že jste, díky moc za to, že budete na těch krásných českých místech i v O2 aréně. Michale, díky, že jsi udělal čas na nás. No a nabírej síly na další koncert, měj se krásně. Moc děkuju, Tomáši, a ještě jednou všem hezký den. Radio Hej. Zůstaň s námi a bude ti hej.